nešvary, který je potřeba vymítit. Někteří jsou líní, jiní hodně lakomí, někteří pomlouvají druhý. Pak jsou tady taky kaprostní a zamračení. My maškary jsme se tu po roce znova sešli, aby jsme tu naši dědinu ozdravili a trochu rozesmáli. Laufer na všechny ty masky bude poctivě dohlížet a držet je u sebe. Nevěsta bude nabádat k plodnosti, komíník bude dávat pomazání pro štěstí. Mocné bude v chalupách svinit, aby pole rodilo a byla dobrá úroda. Raz zase zkontroluje zvířata, jestli jsou zdraví, a bude sbírat toulavy psy. Je s náma i smrtka, ale ta jara asi nedožije. A medvěd, ta bestia divoká, je na dlouhým řetězu držené a k tancu bude puštěné s hospodyněma a děvečkama, aby zůstali hezky a zdraví. Jestli nám teda svoje starostenské požehnání dáte, tak my vám slibujeme, že hezky zahrajeme, zakřepčíme a dědinu pořádně provětráme. Já, starostka obce Kokory, uděluji všem maskám a obecenstvu právo masopustí, čímž jest dovoleno masopust slaviti jako zpívati, křepčiti a dobrého moku si zavdati. Naopak, zakazuje se mračiti, plakati, láti a sváry vyvolávati. Nařizuje se, buďte dobré mysli a veselte se. Musím schovat brýle. Točný, jiný, tož